vrátil jsem se vrtulníkem. Naprosto v pohodě jsem měl, naprosto v pohodě. Na prvních kilometrech se bloudilo. Nějak, že bych se snažil to dohnat, to tak nebylo. Asi 70 km před cílem jsem z řečiště trefil velký balval. Už se nedalo nic dělat, měl jsem tam okolo 100 km rychlosti jsem trefil kámen na sporek a vylít jsem to tak vysoko s tou čtyřkolkou. Tak já jsem zpočátku myslel, že mi toho moc není, točila se mi hlava, jsem říkal, mám nějaký otřes mozku jenom a to. Tak chtěl jsem jít opravovat čtyřkolku, protože je uražený kolos, jednou kloubu vlastně, stejná závada, co se stala Zdenkovi v Řecku tenkrát, tak jsem to chtěl jít opravit a najednou jsem si šáhnul a vlastně tadyhle mě kouká vlastně líční kost, která je vyražená z toho kloubu.